Zdarec, já jsem Niko a se mnou to další video a dneska je to speciální video a je to ze hry Chasing Fidget. Ovšem, jestli jste si všimli, tak nejsem na obyčejném Chasing Fidget a jsem na privátu, který jsem našel. A podle mě je to velmi vydařený privát. Máte tady zkušenosti zvýšený asi na dvakrát. Je to takový reálnější než ty jiný priváty, kde prostě dáte za pár minut prostě 200 a máte jen omezenou houbiček a můžete proklikávat, jak je vám libo. Ani za to neplatíte. Mám účty i na obyčejných serverech, ale tam si myslím, že hrát nemá cenu, jakož já nejsem houbař, nemám na to, abych si to kupoval, a proto hraju na těch privátech a tady můžu proklikávat podzemí, zbrojírny, čarobchody, neomezený akci. Takže odsud bych chtěl natáčet. Odkaz vám dám do popisku videa až někdy, pokud uvidím, že to prostě nějak jde, a uvidíme, no. A vám ukázat, co tu je. Máte tu normální hospodu, když jak máte furt 5 let, 5 eventů. Vlastně to je, že bylo před pár týdnama, bych řekl, bylo 5 let od zrození Chasing Fidget a proto bylo všech 5 eventů dohromady. To tady je nastavený furt a to je docela dobře. A pak ještě jedna změna, co tu máte, že si můžete dávat neomezeno těch piv. Tady máte napsáno, že je jich pouze 10, ovšem je to pak nastavený, že když to přesáhnete, tak vás to pustí klidně dál. Ve zbrojírně máte prostě furt ty piky a můžete zkusit něco prokliknout, když se vám nějaký padne. Myslím, že je to úplně stejně nastavený jako na obyčejném serveru, takže žádná větší šance není. A docela bez lagu. Já si myslím, že je to nejméně zalogovanější server, co jsem kdy viděl. A prostě dá se na něm hrát úplně v pohodě. Protože na nějakých, kde jsem byl, a máme to epic, na nějakých, kde jsem byl, tak to prostě nedá se. Já prokliknu a můžu čekat klidně i minutu, než to načte to nový zboží. Tady to máte za vteřinu, asi. Takže to je nice prostě. Jestli tady ten privát zruší, tak už nevím, jako. Je fakt nice. A teď jsem proklik epic. Občas máte i, že když tam na to nedajete, tak vám to ten epic nechá. Ale teď jsem na to najel. A máme tu ještě čarobchodě epic, tak super. No, ve stáji si můžete koupit. To chcete, taky neomezeně máte spoustu. A tady vlastně sponzoruje to, nebo jako ten server udělal ten Adam Janík. Společně pak ještě se dvouma, to vám neřeknu. A jinak je tu všechno, co si můžete prostě udělat, změnit postavu, dát si českou, vlastně jenom českou, změnit hlasitost, zlatý profil, tam jsem zkoušel, myslím, že nepůjde, to nejde. Jo, tak jde zlatý profil, jo, tak ten jde. To mě docela překvapuje, že prostě na jejich serverech nejde, proto bych prostě nikdy bych to nedal. Prostě, kdybych hrál normální Chasing Fidget, tak bych za ten nikdy nedal bych 1000 hobíček za zlatý profil. Já bych 1000 hobíček ani nikdy neměl, akorát někdo jsem měl bylo 500 a to jsem přehnal. A pak to bylo špatný, takže nejsem houbař a proto jdu na privátech. To by bylo asi všechno pro ten krátké video a možná ještě bude nějaké příště informační, a pak bych chtěl teda natáčet víc postav z tohle serveru. Aspoň takových 5 postav mít a prostě natáčet tady ten privát. My si asi všechny vypresu na 10 a začínám od 10, a aby to šlo s těma podzemíma a máte se opravdu na to těšit. Takže čau.